Tak, tady mám košíček s kytičkama a s nářadím a jdu na předzahrádku pod okna dát kytičky do země. Jako první půjdou do země konvalinky. Tady je mám. Pěkně vystrkuju. Pozadí. No, nic moc teda. Tak. Jednou. Dvakrát. Zároveň vyhážu, co tam nechci. Konvalinky pěkně zahrnu. Tak, pryč s tebou. Tak, tady si zapíchnu ceduličku, že jsou tady konvalinky. Ještě tady jedna. Ne, to je jenom zemina, ve které to v sáčku bylo. Tak to takhle tady rozprostřu. Tak. Konvalinky jsou v zemi. Teď si vymyslíme, co budeme dělat dál. Tak zase už jsem si myslela, že se nahrávám. A nenahrávala. Tak tam, co vidíte tu cedulinku, tam jsem právě dala anemonky. Tak, tady co vidíte, to čerství, tak tam jsou čerství kytičky, tady jsou konvalinky, anemonky, tamhle vzadu, tam jsou semínka, který jsem naloupila na dovolený, tak uvidím, jestli mi vzejdou. Tak, a tady jsou daný irisky. No, a teď vám to ukážu takhle odsud, od západu. Někde po okraji bych ráda, asi je to moc dlouhý, asi toho nemám tolik. Ale začnu zase tady z druhé strany. Tady jsem ukazovala nám raší to štěstí, tak za ním je místo a tam bych chtěla udělat řadu. Tady těch afrikánků. Takže rejhu, naseju afrikánky, zasypu. Tak. No. A ty suchý, ty musím vás stříhat. Růžičky stříhat nebudu, ty počkám, až co ukážou. Tak jsem si myslela, že mi to vyjde na delší rýhu, ale jenom na malý kousek tady na začátku. Nevadí. Nevadí, myslela jsem si, že je tam těch semínek víc. Tamhle zbytek rýhy. Ale zůstane zatím prázdný. No, ještě není všem dnům konec. Takže vlastně tu rýhu, co jsem si udělala, tak jenom první půlka má semínka.
Teď je zahrnu, přitlačím a uvidíme. Tak, pro dnešek stačilo. Je vidět, že po těch 10 letech jsem opět začátečnice, protože jinak bych těch Afrikánků koupila víc. Nevadí, příště. Tady mám netřesk a karafiáky, co jsem si dovezla z dovolený. Tady je. No, neřekla jsem, že přežili zimu. Ty tam jsou od podzimka. Tady je teda půl řádku těch Afrikánků a půl řádku ničeho. Tady jsou irisky. A tady jsou anemonky, konvalinky. Tady opět semínka naloupená na dovolený. No, ty suchý listopadky všechny jsem ostříhala a budu doufat, že srdíčka jsou v zemi a že vyrostou. Růžičky. Růžičky jsem obrala od suchého loňského listí. Já nevím, jestli to tam vidíte, ale krásně začíná rašit. To je taková ta malinkatá růžička. Krásně začíná rašit. Tady je taky drobná růžička, ale nejspíš pnoucí. A ta raší úplně nádherně. Podívejte, jak ona se dere do života. Tak, taky jsem jí sebrala všechno to suchý listí. Tady jsou ty irisky. Tak filmu já nezavostřuj porád. No. A poslední růžička. Tu jsem taky obrala od loňského suchého listí. A taky nádherně. Nádherně raší. Nádherně raší. Tak snad zmrzlíci, až přijdou, tím jí zahrádce neublíží. No. Tak pro dnešek stačilo. A svítilo sluníčko. A dáví pán Bůh. Deštíčkem zaleje zahrádku. Tak ahoj!